Potápěcký brejle. Škraboška. No maska prostě na oči. Oční škraboška. Zloděj. Zloděj. Škraboška. Maska. Brejle na oči. Oční maska. Na oči. Hlavka. Je to tu na spaní. Škraboška na spaní. Špinkačka. Já budu to lákat. Můžu říct obroučky. Obroučky. Tak. Ty namaluj znova třeba. Zajdu tak si ty. No maska. No škraboška. Maska, škraboška, maska. Tečky. Šátek. Kryt.